ta aktivní zónová obrana Brna. Teď Joe Bryant nakopl motory a skvěle zakončuje trojku. Olisen na druhé straně. Dobrá pozice, proč to neskusit? Olisen je skvělým střelcem. Mohl zase vrátit energii. Dožil! Brněn! Bryant čeká na svůj moment a ten přichází. Mají 8 sekund na to zakončit. Joey Bryant vytvořil si pozici a skóruje. Když tady Pardubice vyhrají, jet vyhrát do Pardubic, to určitě není jednoduchá práce. A teďka navíc. O něčem to taky svědčí, jako, jo? To se nestane jen tak, zatím stojí nějaká práce. Kamil Švrdlík. Toto klání českého jihu proti východu. Fanoušci Písku jsou na nohou. Bryant v nájezdu je. Výsek zůstává v zóně, ta dnes srčkům docela funguje. Taková matchup zóna, ona to vlastně možná zóna vůbec není. V tuhle chvíli, ale Bonham. Teď Watt. Bryant. Tentokrát přešel přes Hendersona. Kamilovi roztrhli dres a Kamil musel dohrávat zápas v náhradním dresu. Jo. Dobré. Borda neúspěšný za 3 body. Joe Bryant přibrzdil útok Pardubic. Kamil. A Martin Kříž znovu doskočí a znovu dá. Bryant vyhazuje. Tuma. Dobře. Persson ho velice těsně stráží. Seběhnutí Joea Bryanta. Bryant bude pod koš s faulem. No a Lukáši, kolik si myslíš, že Pardubice v dnešním zápase dali trojek? A mohou teď mít 2 útoky za cenu jednoho, pokud to správně vyřeší. Jeho přehrávka na Kováře, toho vytlačil Kalu z vnitřního prostoru. Těžká trojka! Ale ještě tady je minuta 13, tak uvidíme, jak nám skóre naroste. Tak opět zónová obrana. Bryant ale velmi lehce si došel. Ale se bude každou čtvrtinou zlepšovat. Teď tam Kovář šel na ten backdoor, ale jeho kolega ho nenašel. S trojkou tam je Bonham, se 4, teď Bryant, který to bere na sebe a Skvělá přihrávka teďko, kterou tam zamýšlel Lezecký. Ale i hostům teď padá čas na útok. Bryant musel střílet, no ale podívejte se, jak Jacob Evans má na svém kontě 2 body, 7 bodů má Kamil Švedlík, 5 bodů Adam Lukeš. Výborně, to udělal teď. Krásně. Nádhera se 16. Honzu Štěrbu, se 13, 11. Michala Grilla. vykařit. Bryant skvělý. Crossover dribbling a střela. Tu má míče. Bryant. Krásný crossover do trojky a dává. Střílí za 3 a dává. Ostřelování pardubického koše bylo neúspěšné, ale úspěšný byl. Podobné pozice jako před... Posily brněnského týmu. Bryant taky jo a ten si... To je Lubošova specialita vlastně tady s písmem, tady z té strany.
ten baseline exit takzvaně. Skvěle, to je ono. Bráněný Hrubanem. Bryant bude hrát přes Bohačíka. A úspěšně po dlouhé době vyměnil Tumu na rozehrávce. A hraje přímo do koše a krásné. Bryant má v poslední době Kuse Armánio Santose Silvu. Utkání bylo zahájeno a Bexa v prvním útoku. A hned Bonham hodil ven, Moufett ještě posunul, Joe Bryant! Bryant si udělal kozáka, Costa